Máme spoždění. Ahoj, dobrý den, vítáme vás na dnešním livestreamu. V lednu jsme spustili platební bránu, kterou teď najdete ve svých Shoptetech. Jmenuje se Shoptet Pay a právě o ní bude dnešní livestream. Vedle mě sedí Ondra Buben, Hezký večer. Který má u nás Shoptet Pay na starost. Tak, dnes vám ukážeme, jak si platební bránu aktivovat a taky vám prozradíme, jaké jsou její výhody. Ještě vás poprosíme, než přejdeme k dnešnímu livestreamu, abyste nám sem dali signál, že nás slyšíte, tak nám prosím dejte like nebo nám tady nějak zareagujte do zprávy. My na to chvíli počkáme. Jo, už tady máme lajky, děkujeme. Máme trochu zpoždění, tak vždycky chvíli čekáme. Tak jo, super. Ondro, řekni nám hned na začátek, proč se naši e-shopaři platební bránu Shoptet Pay oblíbí? Těch důvodů, proč by si měli oblíbit Shoptet Pay, je několik. Mezi ty základní určitě patří, že se jedná o na míru integrovanou platební bránu přímo do administrace Shoptetu, což ve finále znamená, že vše od samotné objednávky Shoptet Pay, její aktivaci, nastavení například frekvence vyplácení, stahování výpisů, přehledu plateb, nebo dokonce i samotné vrácení plateb, pokud by to bylo nutné, tak všechno tohle se dá dělat přímo z administrace e-shopu a ten e-shopař nemusí odcházet absolutně nikam. Všechno se vyřeší v rámci jednoho prostředí. Kromě toho, ať udělá e-shopař 1000 transakcí nebo pouze jenom jednu transakci, tak se neplatí vůbec žádný fixní poplatky. Takže je to naprosto ideální pro e-shopy, který s Shoptetem začínají. Rovnou tady chtějí mít i platební kartu a nechtějí mít zbytečný fixní poplatky, které by mohly mít třeba s jiným řešením než je Shoptet Pay. Zároveň to je vhodný i pro e-shopy, který chtějí na chvíli odstavit ten svůj e-shop, na chvíli ho nevyužívat třeba měsíc, dva, tak alespoň tady nemusí zbytečně platit nějaký fixní poplatky. Nejen tu administraci a tady ten poplatek, Shoptet Pay toho nabízí mnohem víc a chceme toho nabídnout mnohem víc především i produktově pro ty naše e-shopaře a nebo jejich platící, kdy za zmínku nepochybně stojí inline platební brána, o který se asi už dlouho mluví a někteří jsou nedočkaví. Během dnešního streamu si ukážeme, jak už to vypadá i v produkci a velmi brzo s tím půjdeme ven. Kromě inline brány tak nabízíme řadu řešení Apple Pay, který má samozřejmě i spousta jiných platebních brán, ale produktově budeme přidávat další a další prvky, které budou velmi cenné pro naše e-shopaře. Ondra, platební brána může být v barvách e-shopaře, je to tak? S inline platební bránou bude možný, aby se přebíraly barvy právě celého toho e-shopu, takže toto řešení bude k dispozici během následujících týdnů, ale i tak na tom budeme dále pracovat, aby to bylo co nejlépe zaintegrované přímo do celého toho e-shopu a jejich zákazníci neměli vůbec představu, že někam odešli. A řekni nám ještě, kam se naši zákazníci můžou obrátit s dotazy ohledně nastavení služby nebo ohledně plateb? Tak, ohledně nastavení služby se mohou obracet klasicky na náš customer care, na náš support, kdy se můžou obracet buď přímo na klasický Shoptet support, na který jsou zvyklí, popřípadě máme i svoji dedikovanou linku i e-mail pro Shoptet Pay, takže pokud byste, takže se můžete rovnou dotázat na e-mail info@shoptetpay.com, kde máme naše kolegy, kteří velmi rychle se snaží odpovídat na vaše dotazy, ať to je k aktivaci nebo k čemukoliv jinému, co potřebujete pomoc v průběhu vašeho fungování s Shoptet Pay. Ke konci minulého týdne, aby jsme dokázali ještě lépe zodpovědět některé dotazy, tak jsme přišli i s naší novou stránkou podpora.shoptetpay.com, kde si můžete ty chceš ji ukázat? Věci ukázat, možná se na ní můžeme podívat. Já nás přepnu teda na... Můžeme se podívat, máme svoji vlastní podporu pro Shoptet Pay, aby
kdokoliv má o ShopTetPay zájem nebo ShopTetPay jakýkoliv věci řeší, co nejrychleji našel všechno potřebný. Pokud tedy chcete začít s ShopTetPay, máte možnost se podívat právě na to, co musíte udělat pro aktivaci, což my si za chvilku ukážeme, takže není nutný to celý procházet. Můžete se rozjet cokoliv od výplaty prostředků, nastavení jejich frekvence, podporované měny, nebo jak se nastavit výpisy a vyúčtování. Všechny tyhle informace jsou přímo tady na stránkách. A kdybyste náhodou něco nenašli, tak se můžete obrátit přímo na naši podporu. Nebo pokud byste se chtěli zeptat i dalších uživatelů, kteří už ShopTetPay využívají, tak můžete dát příspěvek třeba i na facebookovou ShopTetPay poradnu, kde budou reagovat jak lidi od nás v ShopTetPay, tak mohou i ostatní, kteří už ShopTetPay využívají a sdílet své zkušenosti. Ondra, nás asi přepnu ještě zpět na full screen teďkon. A teďkon se tě ještě zeptám, jak si představíme platební bránu ShopTetPay? Tak, už jsme se o ní trochu zmínili, tak věřím, že určitá základní představa zde je. Nicméně, s čím vůbec, proč tady přicházíme s ShopTetPay, tak ShopTet samotný vzniknul a funguje na tom, že se snaží e-shopařům pomáhat s jejich podnikáním. A to ve finále je i cíl ShopTetPay, aby jsme s tím podnikáním opět pomáhali a především v té fázi platebního řešení. To znamená, e-shopy už se dostanou k tomu, že zákazníci si vyberou zboží, dokončují objednávku, ale teď potřebují za tu objednávku ještě obdržet peníze, celý si to vyřešit ještě v rámci jejich účetnictví, takže vnímáme, že platební řešení je velmi důležitý prvek v rámci celého fungování e-shopu a kvůli tomu, aby jsme mohli poskytnout co nejlepší řešení, tak jsme se rozhodli, že si zkusíme najít nějakého špičkového partnera na evropském trhu, který by nám dodal co nejlepší řešení, který by jsme mohli zaintegrovat co nejhlouběji do administrace toho e-shopu, aby jsme byli schopni nabídnout co nejlepší řešení. V tuhle chvíli v rámci ShopTetPay nabízíme možnost platby online přes platební karty. Do budoucna budeme přidávat další a další platební metody, včetně platebních tlačítek, aby se mohly převádět peníze z účtu na účet a všechno bylo předvyplněné. Chodilo to ideálně i instantně na ty účty našich e-shopařů. Diskutují se samozřejmě i kryptoměny, platební terminály, všechno tohle řešíme a budeme se snažit co nejdříve dodat. Ale když se vrátím k té platbě kartou a proč to řešení od ShopTetPay by mělo být opravdu tak výhodný, tak například pro ty platby kartou jsme si vybrali nizozemského partnera Adyen, což možná některým nic neřekne, ale jedná se o jednoho z nejlepších takzvaných acquirerů na trhu, to znamená ti, kteří jsou schopni akceptovat platební karty a využívají je firmy na českém trhu, například Alza, Rohlík nebo Dáme jídlo, ale i z těch celosvětových Adyen podporoval tady Uber, Flixbus nebo je i třeba na LinkedInu. Takže je to opravdu celosvětový hráč nejen v Evropě, ale i mimo Evropu a věříme, že nám pomůže tady do Čech přinést velmi kvalitní řešení a nejen do Čech, ale pomůže nám tu podporu našim e-shopařům dát i na dalších trzích, kde by náhodou chtěli fungovat. Dobře, Ondro. Pojďme se posunout k aktivaci teď. Slyšela jsem od tebe, že platební bránu ShopTetPay se aktivuješ jen na pár kliknutí. Je to teda pravda? Když správně definujeme těch pár kliknutí, tak je to bez pochyby pravda. Aby jsme nelhali, tak si to pojďme možná ukázat na našem testovacím prostředí. Ať to je zcela transparentní a všichni si můžou představit, jak to vypadá. Jak ta aktivace probíhá, tak máme na té ShopTet podpoře. Pojďme tedy do administrace e-shopu. Pokud jste na ShopTetu, tak už tuto administraci všichni znáte, máte základní přehled. Po levé straně v nabídce si můžete vybrat právě ShopTetPay, kdy my si chceme aktivovat platební karty, takže zvolíme naši sekci platebních karet a naším cílem jdeme objednat ShopTetPay. Klikneme na to a dostáváme se na objednávkový formulář. Je to čistě one pager, kde po vás chceme jenom základní informace. První informace o vás, o e-shopu, předvyplníme z fakturačních údajů, že zde máme třeba uvedený ShopTet AS, máme adresu společnosti ičo, telefonní číslo, můj e-mail třeba,
a tak dále. Známe i sortiment a doplnit od těch našich e-shopů chceme opravdu jenom dvě základní informace. Za prvý chceme, aby si přidali bankovní účet, kam chtějí vyplácet peněžní prostředky, tak samozřejmě chtějí přijímat platbu kartou, tak je dobrý si nastavit i bankovní účet. V tuto chvíli nabízíme pro koruny a pro eura. V příštích týdnech budeme přidávat i další měny. A kromě nastavení účtu, vzhledem k tomu, že se jedná o platby kartou, což je určitá finanční služba, tak musíme dodržovat i zákony, které vyžadují identifikaci toho e-shopu. Takže tedy od e-shopu potřebujeme, aby nám uvedli, jaký mají vlastníky nebo jednatele společnosti. E-shopart, pokud si to chce ulehčit, tak má možnost si zde kliknout na načtení z veřejných rejstříků a většina informací, které jsou dostupné ve veřejných rejstříkách, tak se vyplní a stačí už doplnit jenom pár hodnot. Pokud ne, je potřeba vybrat přidání osoby, kde se doplní jméno, příjmení. Jo, takže můžeme tady si klidně doplnit. Je důležitý, aby byl uvedený jak vlastník, tak jednatel, pokud se jedná o společnost. Samozřejmě vnímáme, že je spousta podnikatelů, osoby, které fungují na ShopTetu, že nemusí se dvakrát vyplňovat jednou jako vlastník a jednou jako jednatel, ale mohou rovnou zaškrtnout, že jsou jak vlastníkem, tak jednatelem společnosti. Datum narození mohou vyplnit buď ručně, nebo vybrat z rozebíracího seznamu. Takže to někam posuneme, ať to máme celý vyplněný. A tak to je možný přidat jednotlivý osoby. Tak. Přidáme ještě město a stát. A můžeme přidat osobu. Ve chvíli, kdy máme přidané osoby, máme přidaný bankovní účet, souhlasíme obchodní podmínky, tak můžeme odeslat objednávku ShopTetPay a to je všechno. Pokud se využije opravdu i toho načtení z veřejných rejstříků, tak věřím, že to je čistě na pár kliknutí a objednávka je odeslaná. Následně už to zpracují kolegyně u nás, který objednávku zrevidují a posouvají dále k aktivaci. Dobře, takže teď máme platební bránu aktivovanou. A kam se posuneme dál? Pokud budete mít platební bránu aktivovanou, tak po aktivaci už máte ShopTetPay nastavený v platebních metodách. Vaši zákazníci už za to už mohou normálně na vašem e-shopu s pomocí ShopTetPay platit. E-shop je informovaný e-mailem o aktivaci služby, ale možná se může i stát, že než si přečte e-mail o aktivaci služby, tak už první platbu dokonce obdrží. Nicméně určitě, pokud má službu aktivovanou, tak dává smysl se jít podívat právě do sekce ShopTetPay znova, přímo do sekce platebních karet, kde už nyní není objednávkový formulář, protože je služba aktivovaná, ale vidí tady základní nastavení a základní informace o tom, co probíhalo. Nyní jsme na testovacím e-shopu, můžeme vidět, že jsme tady provedli několik transakcí v eurech i v korunách, které máme na běžném zůstatku a čekají na vyplacení. Zároveň zde vidíme stav takzvaného ověření obchodníka, stavu ověření obchodníka, což je i důvod, proč ta aktivace může být tak rychlá. U jakýkoliv finanční služby, když si ji aktivujete, budete si chtít založit bankovní účet nebo chcete si založit platební bránu v podstatě kdekoliv, tak než vám umožní, abyste akceptovali platební karty, tak musíte samozřejmě podepsat smlouvu, musí tam být identifikace, dodáváte občanky, řidičáky nebo pasy a až následně, když projdete celou kontrolu, máte to podepsané, tak vám zaktivují službu. My tohleto ověření máme rozfázovaný, proto na začátku bereme jenom pár informací, které nám dostatečně stačí pro to, aby jsme mohli umožnit přijímání platebních karet. Ale máme tady dva stupně, který když se překročí, tak je nutný dohrát další informace. Ty stupně jsou na úrovni 1 000 euro a 5 000 euro, takže v korunách by to bylo kolem 25 000 a 125 000, kdy při překročení zprocesovaných objednávek v objemu přes těch 1 000 euro, tak je potřeba pro ty jednatele a vlastníky dohrát doklady totožnosti. Vše proběhne zcela online, je možné se prokliknout právě tady přes přejít na ověření
a veškeré údaje se nahrávají čistě v rozhraní, nemusí se to posílat e-mailem, takže vše je zcela zabezpečený a nikam to nemůže uniknout. Následně se VESEL může vyplácet peníze dál a v momentě, kdy se překročí úroveň 5000 euro, tak je pouze nutný dodat výpis z bankovního účtu, aby jsme si potvrdili, že účet, na který se celou dobu vyplácejí peníze, tak je opravdu té společnosti a není to náhodou někoho jiného. Nedává to úplně smysl, ale musí se to bohužel ověřit a není to nic náročného, aby se stáhnul výpis z internetového bankovnictví a zde se opět zcela online nahraje. To je ale trochu administrativní záležitost, je to věc, která nám ale umožňuje aktivaci opravdu víceméně do druhého dne. Ale na této stránce, kromě těchto administrativních věcí, si může e-shop nastavit i frekvenci vyplácení, jestli chce vyplácet peníze na denní bázi, týdenní bázi nebo měsíční. A samozřejmě, když... Pardon, zapiju ještě. I na tyhle případy jsme vyzbrojeni. Tak... A samozřejmě pokud bych chtěl změnit svůj bankovní účet, který se nastavil na začátku pro vyplácení, ať korun nebo e, tak kdykoliv v tom fungování se to může změnit, všechno zcela online, nemusí se kamkoliv psát, prosíme, změňte nám účet, tady dokládat, je to opravdu náš účet, ne, všechno je možné změnit tady, opět přes stejný formulář přidání bankovního účtu. Samozřejmě zde platí, že můžete mít pro každou měnu přidaný jenom jeden účet. Nedávalo by úplně smysl mít více účtů pro koruny nebo eura, protože stejně se musí vyplácet pouze pro jeden z nich. Aby jsme se dostali k tomu, co může usnadnit i trochu práci s objednávkama, tak už je to možná standardem, ale myslím si, že to stojí za zmínění. Můžete si nastavit, co se má dít v případě, že platba proběhne přes ShopTetPay úspěšně, anebo naopak, pokud platba přes ShopTetPay náhodou úspěšně nedopadne. To znamená, jako první nastavení, který bereme asi jako základní, tak pokud proběhne platba úspěšně, tak si ji rovnou označíme jako zaplacenou, to znamená stav zaplacení se změní na zaplacena a v administraci v přehledu objednávek už uvidíte krásný zelený puntík u vaší objednávky, na první pohled víte, že byla zaplacena a kromě tohoto označení si můžete i nastavit změnu stavu objednávky do jak předdefinovaných stavů, tak v případě, že máte i své customizované stavy vytvořené už v nastavení stavu objednávek, tak i do těch si můžete nastavit, aby se vám objednávky po úspěšné platbě přepínaly. Samozřejmě občas se může stát, že platba neproběhne, mohly se zadat chybné kartní údaje, mohl být problém u vydavatele banky nebo kdekoliv v celém průběhu. Abyste o tom byli na první dobrou informováni, můžete si i nastavit, že v případě neúspěšné platby nebo nedokončený platby, pokud nedošlo ani k zadání karetních údajů, se opět změnil stav objednávky do jiného stavu, například nevyřízená. Kromě těchto nastavení, tím, že chceme vést i k určitý optimalizaci při platbě, tak v tuto chvíli nabízíme defaultně i uložení karty pro další nákup pro vaše registrovaný zákazníky. Takže pokud u vás platí registrovaný zákazník a zadává karetní údaje na bráně, má možnost si zaškrtnout uložení karty pro další nákupy. Budeme zde postupně přidávat další možnosti, jak usnadnit platby nebo zvýšit konverzi, jak už zmiňovaná inline platební brána nebo výzvy k úhradě při neúspěšném zaplacení. Ondro, a transakce přes ShopTetPay ty najdeme vždycky v detailu objednávky? Ano, ve finále transakce najdete na dvou místech, jak v detailu objednávky, tak v přehledu ve výpisech plateb v části ShopTetPay. Pojďme se asi nyní podívat, jak to vypadá v detailu objednávek. Máme tady pár objednávek připravených, aby jsme si mohli krásně ukázat. Takže nejdřív nám ukážeš, jak vypadá ta úspěšná platba. To bychom asi mohli. Pojďme na to. Máme tady platbu, proběhla úspěšně, byla za 3100 korun. A pokud se podíváme do historie objednávky, tak je zde krásně vidět, jak zcela transparentně prezentujeme, co se přesně děje v celém průběhu platby. Odeslala se objednávka, odsouhlasily se obchodní podmínky. Ještě poprosit se do trochu níž. Jo, aby to bylo lépe vidět. Tak, můžeme ještě
Takhle. Tak, v momentě, kdy je platící zákazník úspěšně přesměrován na platební bránu, načtou se veškeré prvky platební brány, aby mohl zadat kreditní údaje, tak oznámíme, že proběhla, že platba kartou byla úspěšně zahájena, takže už máme tu informaci, že se zákazník dostal na platební bránu. Další fází při té platbě je samozřejmě, že musí zadat kreditní údaje a ty odeslat. Pokud tak učiní, tak o tom opět informujeme, že kreditní údaje byly opravdu zadány a odeslány. A pokud proběhne celá platba v pořádku, úspěšně bude autorizovaná, správně ověřená i u vydavatele banky, tak následně dostaneme tu úspěšnou informaci o platbě také do historie objednávky. Uvádíme zde i asociaci karetní schéma, přes který proběhla ta platba, včetně maskovaného čísla karty. Pokud má e-shop nastavený označování platby jako objednávky jako zaplacenou nebo při změnu stavu, tak je to všechno proběhne v tu danou chvíli. Vidíte, že jakmile to bylo úspěšný, tak v jedné vteřině prošly veškeré tyto změny. A takhle vypadá krásná, úspěšná transakce a jak hezky informujeme, co se přesně s tou transakcí dělo. Jak teda? Ukážeš nám teda, jak vypadá ta neúspěšná transakce, která se doufám moc často dít nebude našim zákazníkům. V rámci platební brány ShopTetPay se snažíme dělat, co můžeme, aby ta úspěšnost byla co nejvyšší. Bohužel občas to závisí na dalších faktorech, ať to je zákazník, ať to jsou vydavatelské banky nebo kreditní schémata. A ne všechno můžeme zcela ovlivnit. Pojďme si třeba ukázat transakci, kde jsem úmyslně zadal špatný CVC kód, kde můžeme opět vidět ten průběh. Platba kartou byla zahájena, karetní údaje byly zadány. Ještě tě poprosím trochu níž. Jo. Ještě níž, tenhle je hezky vidět. Super. Tak jenom zopakuju, že platba kartou byla zahájena, úspěšně se to celý načetlo, karetní údaje byly zadány, ale nezadal jsem je tam zcela korektně, takže jsme obdrželi informaci, že byla chyba při platbě kartou a byla zamítnuta z důvodu špatně zadaného CVC kódu. Tak to se snažíme informovat o veškerých typech zamítnutí, u kterých víme tu příčinu. Takže jsme schopni informovat, že pokud to bylo zamítnutí z důvodu překročení limitu na kartě nebo nedostatku prostředků, tak ovšem tomhle se snažíme informovat, pokud ten důvod známe. Kromě toho, že bude zamítnutý, tak někteří zákazníci bohužel opouštějí platební bránu ještě předtím, než vůbec zadají karetní údaje. A to se snažíme taky zohlednit přímo v historii objednávky. Takže když si tady představíme objednávku, která byla zahájena, došlo opět k úspěšnému přesměrování na platební bránu, takže víme, že to je zahájený. Ale tím, že do 15 minut nedošlo k zadání karetních údajů a pokusu o zaplacení, tak už zde informujeme o tom, že zákazník pravděpodobně opustil platební bránu bez pokusu o to zaplacení. Dokážeme změnit ten stav na nezaplaceno a pokud bychom měli nastavený, že se má měnit i stav objednávky na jiný stav, tak bychom to tady změnili. Dobře. A Ondro, vy jste nedávno zavedli produktovou novinku, že umožňujete našim e-shopařům vrátit platbu na detailu konkrétní objednávky pouze na jedno kliknutí. Ukážeš nám to? Je to tak. Je to přesně tak. Pokud půjdeme zde na úspěšnou objednávku, tak máme v horní části mezi všemi těmi čudlíky možnost vybrat ShopTetPay, kde se nabízí možnost vrátit platbu. Pokud tuto možnost zvolím, tak mám předvyplněnou částku, kterou můžu celkem vrátit. Potom můžu vrátit celou, takže už to je jenom druhý kliknutí, na který bych to vracel. Po případě můžem vrátit jenom její část. To si zde můžem vyzkoušet. Poté, co se to odešle, tak je informujeme o tom, že byla podaná žádost o návrat částky. Byla úspěšně odeslána. Za několik pár minut se objeví i dodatečný záznam právě v historii objednávky o tom, že byla daná hodnota vrácena. Ale ne každý při vracení částek z té objednávky má tento postup, že by to chtěl vracet přímo z detailu objednávky. A víme, že například někdo stornuje, řeší dobropisy u daňových dokladů a jsou zvyklí vracet peníze až ve chvíli, kdy vytvoří dobropis, tak jsme toto tlačítko přidali i právě k daňovým dokladům,
To znamená, je možný províst vrácení platby i přímo v části daňových dokladů, pokud by se vytvořil například i dobropis, takže můžeme zkusit vytvořit dobropis, který už jsme možná vytvořili při tomto pokusu, nebo ne? Ne. Tak jsme si právě vytvořili dobropis a po úspěšném vytvoření dobropisu se zde můžeme rozhodnout, že chceme danou částku vrátit a můžu ji odeslat přímo tady z toho dobropisu. Takže podle toho, jak ten e-shop pracuje s objednávkama, v jaký fázi je zvyklý vracet peníze, tak tady mu to nabízíme ať v detailu objednávky, v detailu u daňových dokladů nebo i v detailu u daného dobropisu, tam, kde to je pro něj nejkomfortnější. Mm-hmm. Ondro, ukážeš nám ještě, jak vypadá výpis plateb? Ano, pojďme se na to podívat. Nyní už se z objednávek přesuneme do části ShopTetPay, který jsem zmiňoval. Pojďme tady na část výpisy plateb. Nemůžeme vidět základní přehled, kolik máme zase peněz na cestě nebo na běžném účtu, který budou vyplaceny s další výplatou. Vidíme zde, jako kdybychom se připojili do internetového bankovnictví, veškeré pohyby, které proběhly v rámci ShopTetPay od platby kartou přes stornou platby kartou. Už tady můžete vidět těch 70 euro, který jsem stornoval jako první. Když to refreshujeme, tak už tady pravděpodobně bude vidět i těch 3100, který jsme vráceli následně. Takže jak platbu kartou, stornou platby kartou, tak v případě výplaty zde je vidět i výplata prostředků, které byly odeslané na běžný účet. A aby těch informací bylo dostatek a mohli jste s nimi pracovat, tak je možnost si tady všechno filtrovat anebo exportovat, vybrat si období, číslo objednávky, měnu a různý formát pro export, tak jak to komukoliv vyhovuje. A kdyby někdo chtěl vědět více informací o té dané platbě, kolik ho stála peněz, například na tom transakčním poplatku, tak když si rozkliknete přímo konkrétní transakci, tak můžete vidět, kolik byla původní částka, kolik z toho byl transakční poplatek a kolik se z toho čistě vyplatí e-shopaři na účet. Zároveň je možný se prokliknout na konkrétní objednávku, i zde z detailu transakce vrátit částku, takže opět tady dodržujeme, že můžete řešit absolutně téměř odkudkoliv vrácení peněz. A uvádíme zde i základní informace o tom, kdo platil. Je zde maskované číslo karty, kde byla karta vydaná, takže vzhledem k tomu, že jsme v testovacím prostředí, tak jsme tady třeba i testovali kartu vydanou ve Velké Británii. Byla to Visa karta a zobrazujeme zde i větší detail, o jaký konkrétní typ karty se jednalo. Po některý to může být možná nezáživný, pro Frenchmakery to zajímavý být může. Ale například u této platby jsme už zkoušeli vracet určitou částku, takže tady v detailu transakce je přímo i vidět, že bylo vraceno 400 korun v minulosti. Když bychom se proklikli na ten detail objednávky, tak za to můžeme vidět i v té historii, jak jsem zmiňoval. Takže vidíme přímo, byla úspěšná platba kartou, byla vrácena částka 400, takže se to tady všechno drží. Mm-hmm. Jo. Kdekoliv v přehledu transakcích nebo i v detailu objednávky, pokud ten návrat prošel, tak je to vždycky vidět. Vzhledem k tomu, že každá výplata prostředků může být za více než jednu platbu a z pohledu účetnictví je potřeba umět rozlišit, za který objednávky přišly peníze na účet a umět se to propárovat s pohledávkama, tak si každý e-shop může nastavit výpisy transakcí, které se generují automaticky. To znamená, je zde vidět, pro každou výplatu je samostatný výpis. Když si ho rozkliknu, tak si můžu vybrat stažení v několika formátech, v CSV, XML, PDF, v excelovském souboru, anebo v ABU, který je poměrně typický pro účetní softwary. Pokud by si to e-shopař nechtěl stahovat přímo tady z administrace, ale chce si to nechat posílat na e-mail, tak si může zvolit jakýkoliv formát, chce zasílat, zvolí si e-mail, uloží a s každým vygenerovaným výpisem obdrží na e-mail právě ten daný výpis a teoreticky tady do té administrace ani nepotřebuje chodit, pokud nechce. Mm-hmm. Ráno tam ten svůj výpis nalezne.
Ondro, můžeme se teď podívat, jak platí přes Shop.pay zákazníci našich e-shopařů? Podíváme se na to, pojďme na to. Nebude to úplně 100% přesný, protože si ukážeme už zmiňovanou novinku inline platební brány. Přecházím na náš demo e-shop demoshop.pay.com. Kdokoliv z e-shopařů si tam může vyzkoušet reálnou platbu, je to produkční prostředí, není to žádný testovací. A ukážeme si, jak to celé probíhá. Průběh objednávky určitě všichni znáte, záleží na tom, jakou využíváte šablonu, jak jste si customizovali váš ShopTet, takže to se může trochu lišit. Ve výběru způsobu platby zde je na výběr online platba kartou, aby se mohli vaši zákazníci orientovat i podle loga, tak je zde uvedený i Visa Mastercard logo, takže na první dobrou vědí, že se jedná o platbu kartou přímo. Dokončíme objednávku, tu odesíláme. Jak jsem zmiňoval, ukážeme si právě i tu inline platební bránu, kdy je vidět, jak jsme skončili, že jsme stále na stejném URL našeho webu. Máme vykreslenou zde platební bránu a zápatí se přebírá podle nastavení e-shopu. U tohoto demo Shop.pay nemáme zápatí nějak barevně nastavený, takže se nám to propisuje normálně. Ale pro vás jako e-shopaře, jakmile byste si aktivovali inline platební bránu, tak se tady bude to zápatí přebírat, bude tady vaše logo a vaši zákazníci mají možnost zaplatit přímo tady v rámci platební brány. Pojďme to asi klidně dokončit. Já si tady jenom doplním CVC. Možná stojí za zmínku, že kromě klasický uložený platební karty, kterou tady mám z minulosti, můžete využít i Apple Pay, popřípadě můžete platit další platební kartou. Vzhledem tomu, že jsem registrovaný uživatel, registrovaný platící, tak bych si zde mohl uložit i další platební kartu. Uložit těch platebních karet si tady platící může pravděpodobně neomezeně. Kolega už zkoušel, měl jich tam asi 12 nad sebou, takže je toho možný opravdu asi hodně. Já se nicméně vrátím ke své uložené kartě, odešlu objednávku a díky tomu si ukážeme druhou novinku, kterou chystáme. A to je takzvaný Native 3DS, kdy v tuhle chvíli měl proběhnout přesměrování na samostatnou stránku vaší banky, ale nám se to povedlo dostat i v rámci takhle platební brány. Takže ani při přesměrování do vaší do banky vašeho platícího, když má docházet k ověření, já to nyní ověřím v aplikaci, tak není potřeba odcházet z vašeho e-shopu. To znamená v kombinaci jiné platební brány s řešením takzvaného Native 3DS, kdy to ověření přes 3D server propíšeme přímo tady do platební brány, tak váš zákazník vůbec neopustí váš e-shop. To si myslím, že je úplně ideální stav, je to bez přesměrování, máme toho klienta stále pod kontrolou. A v čem si myslíš, že to může přinést našim e-shopařům výhodu? Věřím, že to je za prvé produktově hezčí, je to výrazně lepší zážitek. Mně osobně se to strašně líbí, jsem z toho nadšený. Druhá věc je, že každý přesměrování vytváří určitý riziko, že se ten zákazník při platbě ztrácí. A tady to máme mnohem lépe pod kontrolou. Ty přesměrování se dějou opravdu v rámci jedné stránky, všechno se to tam načítá. Takže doufám, že to přinese výrazně vyšší konverzi těch klientů, kteří se občas ztratí právě při ověřování v té jejich bance. Dobře. Ondro, ještě nám prozraď, co plánujete se Shop.pay teďko do budoucna. A předám nás rovnou už na plnou obrazovku. Dobrá. Tak. Kromě už zmíněný inline platební brány, kterou doufám, že dokážeme začátkem dubna nabídnout všem našim e-shopařům, který využívají Shop.pay, tak připravujeme taky již nějakou dobu slibovanou automatizaci výzev v případě, že se
objednávka nezvládne úspěšně zaplatit, tak aby e-shopař to nemusel řešit, nechodit do administrativy a posílat ručně e-mail, tak bychom měli automaticky nastavený, že například po 30 nebo 60 minutách na toho platícího odejde automaticky e-mail s výzvou. Máme tady zaznamenaný, že jste nezaplatili svoji objednávku, prosím, tady máte odkaz na platební bránu, dokončete platbu. To by opět mělo vést k vyšší konverzi zaplacených objednávek oproti jiným řešením, nebo když se to musí opravdu vyzývat ty platící jednou za čas, ale kromě produktových novinek v rámci platby kartou, tak se především nyní začínáme soustředit na to, aby jsme dodali ShopTetí tlačítka a propojení bank pro párování plateb, kdy k těm ShopTetím tlačítkům se hnedka na chvíli zastavím, jenom možná dokončím, že samozřejmě budeme připravovat i kryptoměny podle toho, jak se nám to všechno vejde s naším vývojem a už si začínáme trochu hrát i z terminály, aby jsme byli schopni podpořit naše e-shopaře, který nefungují jenom na e-shopu, ale mají i svý fyzický prodejny nebo potřebují využít platební terminál, takže i na ty myslíme a začínáme na tom poměrně intenzivně pracovat. Vrátil bych se k těm ShopTetím tlačítkům, jak je rádi nazýváme. My jsme rádi tady se trošku odlišili od běžných platebních tlačítek, které fungují dneska na trhu, kdy běžný platební tlačítka, které fungují na převod mezi účtama a ty platební příkazy jsou předvyplněné v internet bankingu, tak jak fungují, tak tyto platební tlačítka reálně fungují, že je přednastavený vnitřní účet té dané konkrétní banky, tam přijdou peníze, banka to přeposílá třeba na toho agregátora nebo potom e-shopu, ale chodí to přes několik účtů a vlastně ani ten zákazník na svém výpise z účtu nevidí reálný účet toho obchodníka a ani obchodník, ten e-shopař, nevidí na svém účtu reálný účet od toho platícího. My jsme chtěli přinést tlačítka, které opravdu budou account to account, takže to bude z účtu na účet, všichni vědějí, mezi kým ta transakce proběhla, je to jednodušení na vracení peněz, není možný do takové transakce nijak zasáhnout, takže ta platba přijde v hrubý částce přímo na účet toho e-shopu, chodí každá platba zvlášť a záleží to především na těch bankách, jak rychle tyto příkazy zpracují, takže jsou schopni to ve finále zpracovat i třeba za 5 minut a za 5 minut může mít i tyto platební tlačítka, přes tyto platební tlačítka e-shopař peníze na účtu. Ne jako ty víceméně historický, který dneska na trhu jsou, kde to může trvat klidně několik dnů, než to celý projde přes všechny ty dílčí účty. Takže na to se těším poměrně hodně, když se nám to povede dostat ven co nejdřív. Dobře. Ondra, to je asi vše, co jsme dnes chtěli sdělit v našem livestreamu. A pojďme se podívat na otázky, které se tady objevily. První otázku tady vám vidím. Dobrý den. Jak je to prosím s Apple Pay? Je možné nastavit? Jsem na ShopTetu nováček, děkuji. Určitě. Pokud se aktivuje ShopTet Pay, tak tam je automaticky přidaný i Apple Pay. Ten Apple Pay je vidět takhle na platební bráně, jak jsme si ukazovali před chvílí. Není potřeba vlastně nastavovat vůbec nic. Pokud nemáte ShopTet Pay a chtěla byste Apple Pay, tak si určitě zahádejte o ShopTet Pay. Brzo vás, velmi rychle vás aktivujeme a budeme v příštích týdnech vlastně i přidáme, abyste si mohli zobrazit přímo tlačítko Apple Pay ve vašem košíku jako jednu z variant plateb. Tak je tady ještě jeden dotaz, který se nejsem jistá, jestli jsme schopni teď na něj odpovědět, tak se zkus podívat, Ondro. Prodáváme konopné produkty esenciálně a oné oleje, CBD produkty. Tak, CBD, je to velký téma. My v tuhle chvíli finišujeme právní analýzu pro tyto produkty a jednáme právě s naším partnerem Adyenem na rozvolnění těchto podmínek. To znamená, na základě té právní analýzy my budeme vědět, z jakých podmínek je možný online prodávat CBD produkty a pokud bude následně e-shop, který bude chtít ShopTet Pay, bude prodávat CBD produkty a bude splňovat veškeré regulatorní požadavky, tak ho budeme moc aktivovat. Doufám, že to taky bude v příštích týdnech. Musím to trochu uspíšit, ale určitě to plánujeme.
Tak jsem tady viděla ještě jeden dotaz. Jo, dobrý den, jak je to s případnými měsíčními poplatky? Tak to je dobrá otázka. Jak jsem zmiňoval, měsíční poplatek čistě za využívání platební brány není žádný. To znamená, pokud budete mít zapnutou platební bránu, nemusíte měsíčně zaplatit vůbec nic, pokud by tam náhodou bohužel neprošly žádné transakce. Poplatky se platí pouze za provedené transakce a vychází to z ceníku, který máme na webu. Dobře, tak to vypadá, že tady žádné další už dotazy nejsou. Tak my vám moc poděkujeme a ukončíme teda dnešní vysílání. V blízké době se na vás těšíme s dalším livestreamem a pokud budete mít jakékoliv další dotazy, napište nám je sem do komentáře a my vám na ně